jsem rád, že se i letošní ročník dětského sportovního dne povedl. Máme 12. tentokrát, počasí krásný, tak jsme za to pánu bohu strašně vděční, protože to nebylo zase samozřejmé. Je tady mnoho nových atrakcí, dneska tady máme třeba i nový workout a parkour, tak je to fajn, protože tam byly krásné exibice. I letos asi 24 stanovišť, takže děti i rodiče si to tady, myslím, skvěle užívají. A pomalinku se blížíme do konce a tak jsme rádi, že i tenhle ten den si tady mohli užít rodiny s dětma a že prostě byl takový super skvělý. Takže velká vděčnost, poděkování celému týmu a pánu bohu za to, že to tady takhle probíhá, že je tady taková pohoda.